smutek hrát. Kasper je hodný duch, neumí být vůbec zlý. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít. Kasper a Wendy. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít. Stačí jen teď s námi být, kdo chce s námi jít. Trochu zábavy si užít, ten vůbec netuší, co s duchem vlastně dá se zažít. Teď, když už všechno víš, vlastně už patříš k nám. Jestli posloucháš, Kasper hodný duch je náš. Teď už ho znáš, jestli posloucháš, Kasper hodný duch je náš. Oh yeah. Oh yeah. Kasper je hodný duch, nejhodnější duch, co znám. Je to kamarád, co vás má rád, všichni si s ním chtějí hrát. Hodný duch, neumí být vůbec zlý. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít. Stačí jen teď s námi být. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít. Stačí jen teď s námi být. Kdo chce s námi jít, trochu zábavy si užít. Ten vůbec netuší, co s duchem vlastně dá se zažít. Všechno víš, vlastně už patříš k nám. Teď už ho znáš, jestli posloucháš, Kasper hodný duch je náš. Teď už ho znáš, jestli posloucháš, Kasper hodný duch je náš. Kasper, vždyť už ho znáš. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít, stačí teď s námi být. Vše, co budeš chtít, od něj můžeš mít, stačí teď s námi být. Kasper teď letí k nám. Co to je? Co je to? Oh, oh. Tvoje matka neuvěří.
Buď pozdraven, pozemšťané, kudy se jede k rozvelově vývařovně čili. Začíná mi trochu docházet palivo! Třetí odpal, čtvrtý, pátý, šestý, vypadáváš. Ta válka je nějak moc unavená. Neměla by se teďka střídat? Mě se nemusíte bát, já jsem Kasper, přátelský. Pánové, to se nám povedlo. Měli bychom si teďka pořádně odpočinout. Odpočinout? Tu jako odpočinout v pokoji? Ne, Catskills. Dovolená! No jasně, ukažte mi jiný tři duchy, kteří si zaslouží odpočinek víc. Že jsi chtěl říct čtyři, vy? Jasně, prcku, tebe přece nemůžeme vynechat, kdo by nám nosil kufry, že? To je legrace. Dovolali jste se do domu Desmonda Spellmana. Dobrý den, já jsem z Mezinárodní nadace na pomoc dětí. Žádáme štědré lidi jako... Kouzelné zrcadlo s jevcem. Volal jsi? Nemluv se mnou takovým tónem. Ty jsi otrok zrcadla a zrcadlo patří největšímu čaroději všech dob. Mua. Ano, pane, přikazuji, já tvé přání splním. Dobré. Chci burzovní zprávy, počasí a čarodějnické hodnocení. Jak si přeješ, nebe je modré, akcie tvé společnosti jsou dobré. Celé roky jsi byl skvělý, mohl jsi se smát, však teď by ses měl bát. Aha. Cože? Kdo by mohl být lepší než Desmond Spellman? Wendy, malá dobrá kouzelnice. Dobrá kouzelnice? Takový tvor není. Je to tak, na mě dej a neříkej hurá. Jestli hned nic neuděláš, bude z tebe nula. Vždyť je to obyčejná malá holka. Co je na ní tak nebezpečného? Nepatrná pravda je, však na útěku změní se s pomocí nadpřirozeného přítele. Když čarodějky s duchy se pobratří, ta dívenka bude nejlepší a tvou vládu tak ukončí. Nesnaž se mě zastrašit, laciná starožitná cetko. Řekni mi, jak se té malé potvůrky zbavit? Žádné loučení tak strašné není jako pohled do rokle zapomnění. Pro člověka, čarodějku nebo nesmrtelnou duši všechno skončí, jakmile do té brány vkročí. Perfektní. Thank you.
Je, Julku, vypadáš dobře. Napodobně. Jděte na tuhle adresu a přineste mi to škvrně. Žije na venkově u tetiček. To bude nějaký babinec. A ať neuděláte žádnou botu. Zvládnete to? Hladce. Lepší, kdyby začalo až odpoledne. Už pojede. Kam jsem to dala? Ach jo, díky. Jo, je, pyžamo. Budu okouzlující. Bendy je venku. Teď mě neotravuj, jenom sedí. Tak. Jsem nejlepší kuchařka ze všech. Hodila si tam toho koření dost, Belladono? Když říkáš Belladono, kdysi jsem jednu znala, říkal jí Donna. Měla dvě děti, takže to vlastně byla Madonna, chápete? Má Madonna. To jo, už Fanny, mě. Jak je stav? Pšt, vyhlížím poslíčka. No? No co? Už jede. Kdo? Ten poslíček. Dobrý nápad, Gerto, půjdu ho vyhlížet. Čím jsem si zasloužila mít takové sestry? Počkej, přijdeme na to. Vymyslela si plesnivý raní zápach z úst fotbalisty? Ahoj. Ahoj. Oh, poslíček. Tak jo, jdeme na to. Díky. Tak připravit. Zamířit. Už běžím. Jo, ne, nech toho, nechte mě. Nechte mě, pomoc! Ať si mě ta holka nepřeje! Blázni, jste všechny potrhlé! Jak jste to mohli udělat? Nedivím se, že nemám žádné kamarády. Vážně, když já nesnáším, jak nám sem vždycky ty noviny hodí. A proč mu to neřekneš? Říkej si, co chceš, protože my tě stejně neposloucháme. Jenže? Vendoušku, prober se a přivoň si, pro krinda pána. Vždyť jsme čarodějky. Nikomu nic vysvětlovat nebudeme, rovnou se pomstíme. Myslíš takhle? Slečna si hraje na chytrou. Hned mě máte o hodně radši. My tě nemusíme mít rády, patříš do rodiny. Jo, máme tě na krku. Nebojte, dámy, hned vás toho prcka zbavíme. Vycouvej, panáčku, než z tebe udělám mloka. A já
myslel, že mi Desmond Spellman slíbil, že vy půjdete na ruku. Desmond Spellman? Vypadám snad jako logoped. Tak proč na mě koktáš? Nechí být opičáku. Já beru malou hubatou čarodějku za 500. A získáváš dvojnásobnou prémii na tý soutěži. Tady to máš na... Ale ne, Wendy, pojď sem rychle. Už tě máme, děvenko. Jak se to chovám? Udělejte si pohodlí, jako doma. Takový čaroděk je a my máme jednu a má smysl pro hůr. Tady někdo posiloval. Zbalte si saky paky a jde se. Jdeme, hodně se si koště. Hej, ty, vrať se! Upadáme, jako by jsme se neviděli. Jen počkej. Tak, děvčata, zbavili jsme se jich. Ty? Proč mají o Wendy takový zájem? Zeptej se jí. Já ani netuším, co jsou zač. Slyšela jsi, poslal je Desmond Spellman. Kdo je to? Pořádný malér a ty jsi nás do něho dostala. Jo, Wendy, je to jenom tvoje vina. Jo, pěkně děkuju. Hele, mrkněte na to. Teda tady je všechno tak, jak jsem si rezervoval. Aha, už teď cítím, jak si moje ektoplazma lepetí. To bude ale parádní dovolená. Oni si snad myslí, že jsem byl v minulém životě nákladní mula. Neloudej se, hlavinko. Ty můj medový koláčku, tohle bude famózní dovolená. Rachelovi se zaslouží jen to nejlepší. Hele, tahle chatka vypadá dobře. Jo, a taky je tu prázdno. Hele, pojďte pryč, tady už někdo je. Kde? Já nikoho nevidím, vy jo. Vy jste tak po hostiní, naschle. Duchové! Ach jo, vy jste ale nemožní. Chceš si nám s něčím svěřit, Vladíku? No tak ven s tím. Já jsem jen myslel, že bychom se mohli snažit být o trochu více, no víte, milí. No dobrá, na kasre. Kluci se mnou určitě budou souhlasit, když ti řeknu, lehni si. Jenom vystrašený maso je dobrý maso. Proč je ale strašíte? Protože nám to nemůžou oplatit. Kromě čarodějnic. Jak to kromě čarodějnic? No tak vstaň z mrtvých. Čarodějnice jsou lidi, co mají moc. Jo. Jo. A teď nám jdi vybalit strašidlo. Ježkovi oči, to jsou ale mrzouti. Tomu říkám posmrtný život. Čarodějnice! Zdravím vás, vítejte, já jsem Lily Tolby. Pracuji tady v Sunnybright jako společenský vedoucí. Jak se máte? Dobře, fajn. Je, slyšeli jste ten vtip o střeše? Máte ji nad hlavou? Hele, bacha! Robine Hoode, lukostřelba je ve 2 hodiny. Sledují nás? Ne, tady jsme v bezpečí. Vážně myslíte, že tohle bude dobrá skrýš? A tady nás Desmond v životě nenajde. Ach, dámy, já jsem slavný Larry. Ne, díky.
Vidíte, tady ta díra je až nechutně plná veselí. Tady jsme na míle daleko od světa. Zapadneme se mi jakoby nic. Nejste na maškaradu trochu staré dámy? No, dovolte. Nemít ty klobouky, nikdo by si vás nevšiml. I byty! Počkat, přece se tu chceme schovat. Čarodějky! Ahoj, Brouku, chatku pro čtyři, spokojem navíc, kdybych chtěla pozvat hosty. Je mi moc líto, dámy, právě jsem poslední chatku dal tamté paní. Co znamená to, že už nemáte žádné bingolovy, bingo, bungo, bango, že nemáte už žádné pokoje? Jedině, že by se ta paní chtěla odstěhovat. Ale ne, ne, opomeři si, jdi pryč. Nech jí. Nech jí. Rozmyslela jsem si to. Těšilo mě. My nejsme staré kozy. Nosiči, prosím tě, ty tašky nahoru, ano. Děvčata, já bych řekla, že ta stará bába měla pravdu. Rozhodně sem nezapadáme. Převléknout. Obleček, jsi jako růže v trní. Odvedeme ji dovnitř. Počkej. Ahoj, já jsem Josh. Asi jsi už o mě slyšela. Já jsem Wendy, kdy jste přijeli? Asi před týdnem. A líbí se ti to? Je to nuda. Zatím. Tak, poslouchej, neteřinko. Desmond Spellman po tobě jde. Nevím proč, ale my jsme v tom namočené taky. Takže nebudeš s nikým mluvit, dokud nepřijdeme na to, jak se z téhle brindy dostat. Brinda. A proč před tím Desmondem utíkáme? Proč se mu jednoduše nepostavíme? To bych se radši postavila jaderné hlavici. Takže dej na mě, ten chlap je nebezpečný a jde po nás. Ne, hošánku, já nedovolím, aby mě nějaká malá kouzelnice v pubertě vyšoupla ze hry. Řekni mi ještě jednou, jak vaříš to haše. Je to vlastně mleté hovězí a brambory. Smícháš to dohromady a pak to vaříš, dokud to... Kde jste byli? No víš, v jednom bufetu měli výbornou snídaně, tak... Kde je Wendy? Vychouzlaná. Fajn. Tak na ní tedy musíme jít jinak. Hele! Dívejte se. Jestli ty hloupé čarodějky použijí nějaké silné kouzlo, ukáže vám tahle mašinka, kde právě teď jsou. Tak pozor. A jaký brambory? Obvykle červený brambory. Dávejte pozor. Něco je tu cítit jako zdechlina. Já myslel, že si toho nevšimneš. To nebylo moc pěkné. Díky.
Podrž to. Já ti naložím dobré delikatesky. Bezva, pozor, Kaspre, teď je s tebe tajemný zloděj jídla. Chceš k tomu vínu i sejra? Sklapni a pořádně to drž, hlavínko. Ta chatka je nechutně veselá. Ano, ty květinové vzory mi nedělají dobře na dutiny. Trochu to tady upravíme. Pomůžeš nám, ty naše čarodějko, nebo si budeš celý den psát? Mám nápad, vyčarujte a já vás budu sledovat, chápete? Budu vám dělat řídící středisko. Tak jestli vás to zajímá, hledám Desmonda Spellmana na internetu. Možná snad najdu nějaké vysvětlení. Jo, mrkni na moji novou síť. Skvěle! Tak co, předěláme to tady, nebo co bude? Tak jo, jedna za všechny? Všechny za jednu. Abrakadabraka, teď tuhle stěnu. Dobře, a teď tuhle stěnu. Tak jo, a teď vzadu. Nádhera, senzace. A ještě trochu tady. Podívejte se, co? Ano, jsou to oni. Zapište si souřadnici. Statická elektřina, no tak dost, přestaňte! Co to je? Co je? Nechte toho, tak dost, přestaňte! Co? Ne! Vraťte se! No tak, ukaž nám je! Dobře, nic se nestalo. Dobře, to se ti řekne, když nejsi úplně vespa. Hele, co to mělo znamenat? Velká kouzla mají statický náboj. Ty myslíš, že nás mohl Desmond najít? Rychlej než psíčenich, od teďka si musíme dávat velký pozor. Když já si bez kouzel nedokážu zavázat ani tkaničky, nemůžu ani počítat, ani si vyčistit zuby, ani si zahrát na zvonku. Uklidni se, trochu čarovat pořád můžeme, ale malé triky, akorát už nemůžeme dělat velká kouzla. Když s tím musíme přestat my, tak ona taky. Hele! Jo, žádný čáry máry, Wendy. Ale... Jo, ale... dej sem, no tak. Ukaži! Tak no jo, tak. Budu bez hůlky. Pro tebe je to stejně moc silná hračka. Dobře, a teď bychom měli vyrazit ven na průzkum, jestli jsem Desmond neposlal z vědy. Začneme u bazénu. Jo. Bazén? Bazén, vezmu si plavky. Tak to ne, Karkulko, ty z téhle chatky nevytáhneš paty. Jo, jestli tě Desmond najde, nadělá z nás dýňový kompot. Jo, a nikomu nevěř. Už si začínám připadat jako v policejním programu na ochranu čarodějů. Přesně tak. Zůstaň. Vstávat, tlusťochu, dlouhá, nevzbuďte se, přinesli jsme vám svačinku. Svačan, tady jsem. Jo, umírám hlady, svým způsobem. Jo. To je pastva pro oči. Delix. Tak se rozlučte. Strýčko, tlusťochu, co se ti stalo? Jo, vypadáš jako lítací balon. Spálil jsem se na sluníčku. To je v pohodě, po obědě tě vybělíme. Tak se pojďte najíst. Počkat, nemáme ubrousky. Milý synovečku, byl bys tak laskav. Všechno jste snědli? No, nechali jsme ti papír. To děláte vždycky. A co? No, chci říct, to je jedno. Asi jsme mu ublížili, chudáčkovi. Ach jo, proč se jim nedokážu postavit? To je ubohá dovolená, to není fér. To není fér.
Joši, chytaj pořádně. Josh! To ti pěkně děkuju. Ahoj, nemáš čtvrťák? Bohužel. Neva. Hele, co děláš? Tady hraju já. Uhni. No teda. Joshi, to od tebe nebylo pěkné. Sleduji, jak ty velitelé rozdrtí. Jo, zniče, rozmázni je. Joshi, moc bych si potřebovala s někým popovídat a... Já to do vás napálím. A já myslela, že bys mohl... Nevidíš, že mám na to na vysoký skok? Jo, dej si odchod. Pitomci. Vítej v klubu. Duch, vůbec se ke mně nepřibližuj. Ne, ne, počkej, já ti neublížím. Varuju tě, mám hůlku a nebojím se ji použít. Čarodějka, čarodějka. Vážně jsi čarodějka? Jo, a co má být? Ale nic, já netušil, že jsou čarodějky tak hezké. Myslíš? No a ty jsi duch. A mě vždycky říkali, že duchové jsou strašidelní a zlí. Většina duchů taková je, já ale ne. Já jsem naopak přátelský. Prý nemám věřit tomu, co nemůžu vidět. Ale mě vidíš a já zas vidím tebe. Já jsem Wendy. A já Kaspr. Můžeš sedět? Na mou ducha, že jo? A máš taky tu hroznou děsivou ducha moc? Připrav se, budeš se třást hrůzou. A co ty? Umíš vážně čarovat jako David Copperfield? To myslíš vážně? Ten by mi nemohl dělat ani koště. Sleduj. Bude ti stačit nějaký malý trik? Jistě. Dobrý, nechápu, jak se moji stričkové mohli v čarodějkách tak splést. Oni tady jsou ještě jiní duchové? Jo, ale neboj, ty mě jen cekírují. To znám, moje tety se mnou jednají, jako bych nic neznamenala. Tak to máme hodně společného. Hele, Wendy, nepodnikneme něco? No, mám domácí vězení, ale... Užijeme si legraci. It's time to think about our little trouble.
Rozpustíš se? Tak asi ne, ne, ne. Třeba trochu čerstvého vzduchu? Jo? Já vím, že to, co ti teď řeknu, bude znít uboze, ale dneska jsem se měla snad nejlíp v životě. Já taky, víš, i když nemám život. Já to nechápu. Nemám žádné kamarády a moje tety se mnou zacházejí jako s hadrem. Tomu rozumím. A pak se najednou objevíš ty a já si konečně připadám důležitá. Měla bych tě nenávidět, ale nedává to vůbec smysl. I přesto budeme kamarádi, viď? Wendy, já bych řekl, že slovo kamarád mi na to nestačí. Počkej, kdyby se moje tety dozvěděly, že se kamarádím s duchem, tak mi to zakážou a já už tě nikdy neuvidím. A moji strýcové zase říkají, že žádný duch by nikdy nemluvil s jedovatou babiznou. Hele! Promiň, víš, co uděláme? Kdyby se nám nějak povedlo dát je dohromady, vím, že bychom spolu vycházeli. Jo, Wendy, to by mohlo jít, stačí jenom udělat z tvých tet duchy nebo z mých strýců lidi. A já už vím, jak na to. Dobrý den, psi, jak se máte? Víte, co teď bude? Teď se bude tancovat limbo, tak nezapomeňte, že jenom vy tady tomu dáváte šmrnc. Jo, jo, tohle je můj rekordní výkon, tak kdo to dokáže překonat? Schválně, pánové. Ano. S radostí. Barmane, můžete nám dát ještě třikrát velkou, prosím? Jistě, nechceš něco? Bude. Jo, toho barmana. Barmane, mohl byste nám přinést ty nízkotučné preclíky? Víte co, přineste nám jich celou krabici? Já bych si dala něco k pití. Mohli byste mi se myslím, že bych potřebovala masáž tady za krkem. Ano. Tak, to je slast. Pití, prosím. Sundejte mi boty. A když to budete, najděte mi lak na nechty, udělejte mi pedikuru. Dobře, že jsem zpátky. Ano, ano. Ano. Poslyš. Madam. Cukrouši, nedáme si rande? 7. prosince 1941, jo. Dobře. Bezva. Líbí se mi, když se nedají tak snadno. Vyhrál jsem. Kámen rozmačká papír. Ne, kámen otupí nůžky. Kdy se změnily pravidla? Vždycky to tak bylo, hlupáku. Takže papír zabalí kámen. Vyhrál jsem já. Co to tu děláte, vy dva pitomci? Máte sledovat radar. Nepšoukal jsem si? Tak tomu vy říkáte být na výzvědách? Jo, hledáme Desmonda. Hele, Wendy. Co ty tu děláš? Jen klid, byla jsem opatrná, musím vám něco říct. Co nám můžeš říct tak důležitého, že jsi riskovala svoje bezpečí? Dnes to bude tancovačka. Tanec? Paráda? Boogie boogie? Swing? Elektrická hudba? Funky a rockets? Že bych zaslechla něco jako pokec? Ne, ne, pokec. Ale mohla by tam být spousta fešáků. Musíme se namalovat. A musíme zahnat naši malou Wendy zpátky do pokoje a vyřešit ten malér s Desmondem. Tak jdi, šup. To si nechám. Honem. Nemožná holka.
hle, dávej bacha. Ahoj, kočko. Spohem, opičáku. Hele, to s tou videohorou jsem tě odpustil. Dej si odchod. Hele, buď ke mně milá, nebo tě nevezmu tancovat. Bojím se. Potkáš sem někoho jiného a taky mu to sluší. Je lepší než já? Jo, je bledý, nemá vlasy a nejradši má hřbitov. Hele, ty půjdeš tancovat se mnou a hotovo. Joši, vůbec nevíš, jak se v 90. letech zvou holky na rande. Máš co dohánět. Hele, co to děláš, ty prvý ten malej, no? Hezky se vykoupej, Joši. Z Joše Jackmana dělat pitomce nebudeš. Karnaku, našel jsi jim. K čertu, tak hledej dál. Ahoj, Samantha. Co pro mě máš? Já smůla. Sakra. Zrcadlo, zjev se mi. Volal jsi? Opravdu netušíš, kde se Wendy schovává? Nemůžu za to, nesmíš se urazit. Schopnost dívenky hledat nemůžu mít. Jedno však můžu ti s radostí prozradit. Wendy nám potkala bububu kamaráda ducha. Kamaráda ducha, ano. Výborně. Řekni v prádelně, já tě příště naškrabím. Duchové! Hele, to byla síla. Líbilo se ti to? Jo, naučil bys mě pár takových kousků. A náš přátelský duch Kaspr chce strašit lidi. Štívněte mě! Tak, co bys chtěl, chlapečku? Tajemné stejnání, ektoplazmatický slib? Nebo velkou pizzu? No víte, chtěl bych vědět, jak člověka posednout. Tak to jsi na správném místě, hlavičko, protože my jsme na tohle profíci. My dokonce máme rekord v nejdelším pobytu v lidským těle. Ano, já vím, jenomže jsem se dočetl Grimesově knize světových rekordů, že ho někdo překonal. Cože? Hoši, musíme získat svůj titul zpátky. Co večer na té tancovačce? To je ono. A pánové, musíme si najít nějaký těla, který posedneme. Ulízneme si ofinu a připravíme se na bezvalov. Zdejší dámičky se budou na parketu rozpouštět jako čokoláda, že jo? Ach, baby, ach jo. Hele, byl jsem tak pěkně opálený a vypadám bledě, nebo co? Proč vždycky dostanu tlustýho? Tady já, ale tma. Nedivím se, vlezl jsem do něho obráceně. Připraveni? Kaspre, začni měřit čas. Teď. No ne, dámy! Děvčata, tady je to mužský na mužským. Já myslím, že se vůbec nic nestane, když na jeden večer na toho čaroděje zapomeneme.
you. You can give your girl a spin around. Jdeme lámat rekordy, pánové. Tak se začneme společensky družit. Dobře, já se podívám k bufetu. All the girls are dressed in swingin' time, and all the dudes are trying to acquire. The only thing they're missing, the courage that they need to ask them out. But if you're gonna play it, you gotta play it loose and play it loud. Jdeš pozdě. Teď mě zamkli. Už jsi někdy lezl okénkem v koupelně? To já přece nemusím. Radši zmiz. Jak to vypadá? Všechno podle plánů. To je paráda, to je muzika, senzace. Dovolte. To tu tak voní. Aha, to jsem já. I já tak odporně voním. Fuj, musím to trochu přebít. Pozor. Tak, už to bude. Opa, čihla! Vy jste odporný. Pardon, dámo, trochu mi to nesem. A tak mu povídám, jak to, že tučňáci nemůžou lítat. Pak ten nanuk rozsekal kus velrybího tuku a povídá. Ne, ale to si to nevíte nikdy, když se vám něco k snědku bude hodit. Je to tu strašné. No tak, panáčku, si tu jen ty. A my jsme tři. Tak si jednu vyber a rozjeď to. Musím jít chytat lelky. Chytal lelky? Počkat, ano! Zavolám já, Sanko! Jsme se znovu! Spustíme druhou fázi. Pozor za lávy. Dávej! To je už lepší. This joint is gonna blow the rest away. I'm gonna say it once, I'm gonna say it twice and say it round. Možná je to tím letělem, ale to vypadá na pořádný šťapajzny. Ach, taky mám ten pocit. Vem si mě, kotě. Nechtěla byste si zatančit? Strač se, nevidíš, že se blíží pořádný chlap? Ty jsi kusa. Ty jsi slajoučka. Ten je ale roztomilý. Ještě nikdy jsem nepotkala nikoho, kdo by byl tak úžasně pozemský. Bereš mi dech. Jo, kruci ještě trsáte. Podívej, Kaspre, oni se vážně spřátelili. Povedlo se. Pojď se mnou, Wendy.
tamhle je. Uvidíme, kvůli jakýmu klukovi mi dala kopačky. Kaspre, co je? Ale nic, jenom jsem si říkal, jestli by si nechtěla zatancovat. Vážně? Jasně. Tady? Teď? Ne. Tamhle. Tak jo. Počkej, převlíknu se. Jú, vypadáš kouzelně. Drž se. Já jsem Bubu. James Bubu. Černý motýlek, ty mě ohromuješ. Jo, to je hračka. Neumím moc dobře tancovat, zvlášť když se někdo dívá. Počkej! To je lepší. Tancuješ dobře. Je pravda, že ti nikdy nešlápnu na nohu. Tak ty budeš radši tancovat sama než se mnou, co? Kdo je to? Nikdo důležitý. Ale důležitě se tváří. Koblížek? Oh, moc ráda. To je ale úžasná vůně. Jo, namíchala jsem si takový lektvar. Odvar. Plesnivý kořen stromu, skyslé netopíří mléko a žluklý česnek. A pán je znalec. Já si to vezmu. A jsem zlitej. Co řekl holub Soše? Co? Pardon, ale nemáte na sobě nějaké šedivé hovínko? On je tak vtipný. Koho by napadlo, že s lidma může být taková šedivá? Co? Není vám nic? To je jenom starý hledejíc odbahu. Já postávat ten rytmus musím mít. No prýma, jdeme tancovat? Hele, pozor! Jo, dobře, umr. Jo, dobrý kroky. To je muzika, rozjedeme to, jdeme. Rychle. Zbožňuju! To letělo se fakt se mnou perem. To moje taky. Ale ne, už jsou tam moc dlouho. Přestávají ji ovládat. Ukaž nám nějaký divoký kroky? Jo! Ale ne, Kaspre, úplně jsme pohořeli. Jako Hindenburg.
Už celý staletí jsme se takhle nebavili, ale desetiletí, týdny. Dámy, ten has. Věřte mi, holky, tohle je pro mě ten pravý. Myslím, že by se s tímhle materiálem dalo pracovat. Panstvo, počkat, počkejte, uděláme si kratičkou pauzičku, abychom tu nic nerozbili. Není vám nic? Hele? Ajaj. Ahoj, holky. Duchové! My vám to s Wendy vysvětlíme. Jo, víte, Kasper měl skvělý nápad. Chceš snad říct, že se kamarádiš s tímhle, s touhle rolí toaletního papíru? Jo, jdi od ní, než od ní chytneš bradavice. My jsme kamarádi. Ne, nikdy. Nedovolím, aby se stýkala s tímhle rozmlženým obláčkem kouře. To je ubohý, jsme rozčarovaní. Chrastěte si řetězama. Jděte si míchat lektvary. O, dejte nám svátek, mlíčňáci. Aby jsme na vás nebafli, takže vám spadnou bombardáky. Jménem velkého čaroděje Nohama si přeju, aby se tihle duchové proměnili v pitlíky fazolí. Počkej. Jedna. To si nedovolíš. Dva. Papa. Utíkejte. Tři. Co to bylo? Blafovala jsem. Aha. Děvenko, co máš v hlavě? Co pak nevíš, že duchové jsou naši nepřátelé? Kasper takový není, holky, on je... nemůžeme tady zůstat, musíme se najít jinou skrýš. Ne, mně se to líbí, moc se vám omlouvám, ale najdu Kaspra a dám všechno do pořádku. Ne, Karkulko, dej si hezky odchod do svého pokoje. Kaspre, sejdeme se tady za 5 minut. Rozumím. Čarodějnické bacily, to není možný, já na ní sáhnul. Ty jsi na ní sáhnul, já s ní jedl. Asi budu zvracet ektoplazmu. Dovolená skončila, pánové. Jestli chceme, aby se nám vrátilo sebevědomí, musíme odsud ty čarodějky vyhnat, a to hned. Au. Kaspre! Au, dej pozor na květináče. Radši se ztratíme. To jsme tomu dali, co? To teda jo. Musíme ale držet při sobě, Kaspre. Strýcové říkají, že vy čarodějky nás můžete zabít. To můžeme, ale nemůžeme to kouzlo použít. Co říkáš? Podívej, vysvětlím ti to. Slib mi ale, že to nikomu nepovíš. Na mou duši, na psí uši. Tohle jsem si stáhla z internetu, z toho nejvyšších čarodějů. Úplně na prvním místě je tenhle mizera Desmond Spellman. Má ohromnou moc a jde po mně. Proč? To netuším, jestli ale moje tety nebo já použijeme nějaké silné kouzlo, najde nás a zničí. Zničí vás? Jak? Kromě toho, že by na nás schodil dům, má ještě tohle. Rokli zapomnění. Všechno, co do ní spadne, navždycky zmizí. Ne, to nesmí. K zemi! Slečno, večírek už končí. Hodný pejsek, sedni. Hodný. Už chápeš, proč si moje tety teď nemůžou dovolit nějaký boj? Je to hrůza. Přesvědčíš strýčky, ať nás nechají, abych nemusela odjet. Prosím tě. Jo, dobře, ale nevím, v přesvědčování nejsem moc Kaspre, dobrý. Kaspre, musíš, tady jde o život nebo o smrt. Dobře, Wendy, neboj se, já to zařídím.
A nesmíš jim o kouzlech nic prozradit. Slibuji. Já si blázním, nebo co? Tak jo, poslouchejte mě, musím vám něco říct. Tady je ten zrádce. Jo, to se ti povedlo. Už nás kvůli tobě čekala smrt to zase. To jsou událené závěry. Prober se a přičichni si k pohřebním růžím. Čarodějnice jsou nebezpečné. Musíme je napadnout dřív, než oni zaútočí na nás. Počkejte chvilku, já mám v této rodině také své slovo a říkám, nechte je být. Prosím. Kdo si myslíš, že jsi? Jo, my víme, že čarodějky jsou proti nám. Jo, já se nevzdám. Zničíme je. Počkej, ne. Když, poslouchejte. Proč je vlastně chrání? Protože nemůžou svá kouzla použít. Co jsi povídal? Nemají moc? Takže jsou bezmocné? Hoši, přišla chvíle pomsty. A slávy a cti. A taky velké pomsty. Ne, stůjte. Slíbil jsem, že nic. Počkejte, vysvětlím vám to. Je, třeba je mu zle. Asi se mu točí hlava. Není to sama krásná ježibaba. Co chcete? To je jednoduchý bradavice. Tady jsme na dovolený my. Tak někam zalezte jako Michael Jackson. Jo, tady není pro nás dva místo. Sotva se sem vejdu já sám. Nikdy. Koukejte, odsud rychle vypadnout, než z vás udělám roční zásoby papírových plen. Čirou náhodou víme, že sice lítáte na koštěti, ale nemůžete čarovat. Co? Pro pána, Kaspr vám to řekl. Jo, pořádně si zacepej hlavičkou, ať to pochopíš. Takže my se vás nebojíme a vy se bojte nás. Na něho ši. Nemůžu pohnout rukama. Hele, Desmonde, něco se děje. Mám tě, ty malá kouzelnice. A zničím tě. Rozluč se svými čáry máry. Chtěla by mě porazit ta malinká čarodějnice, to ale nepůjde. Nebuď tak napoukaný, ty falešný iluzionisto. Vezmi si své průhledné kamarády a vypašte se. Jdeme. Co je? Jdem si mrknout. Vezmi, zachránila si nás. No jasně. Mojí rodině nikdo ubližovat nebude, jenom já. To ne. Pš. Wendy, holčičko naše, ty si těm duchům pořádně natrhla šos. Wendy vyhrála. Ano.
Moc mi to nechutí, ale musím vám něco říct. Ale no tak, Neteřinko, dneska už dost. Teď oslavujeme tvoje vítězství. Víte, abych vás zachránila, musela jsem použít proutek. A tak je možné, že už je Desmond na cestě. Tak ti pěkně děkujeme. Začněte balit. Rajče není ani ovoce, ani zelenina. Je to bobule. Jo, tvůj táta je E.T., protože nejsi z téhle planety. Joho, závodíš mi moje bohatý znalosti. Smrkněte už, až rozmetám ty čarodějky, udělám z vás dvou mléčný koktejl. Fuj. Wendy, Wendy, strýcové jsou na cestě. Děkuju za varování, ale už jsme měli tu čest. Ale ne. Ale ano. A jak se dověděli, že se moje tety nemůžou bránit, hm? Wendy, já... Tak si to chtěl všechno napravit. Tím, že porušíš slib, tím, že prozradíš tajemství, jak jsi mohl? Já myslela, že jsi kamarád. To jsem, Wendy, vysvětlím ti to. Ne, už tě nikdy nechci vidět. Zmiz, než z tebe udělám polštář na sezení. Wendy, já... Ne, tak už jdi. Jú, hele, koukni na to, to je něco, viděl jsi to? To je zas ten kluk. Wendy mi nedovolila hrát si s její hůlkou. Asi ho má radši než mě. Až se mi ten kluk dostane do rubu, tak ten to schytá. Já nejsem žádný sádrovej trvasík. To se ti povedlo, pčonku. Poslal jsi nás rovnou do pasti. Jo, ty babi, tak už děti nám udělali ostudu. Všechno jsem pokazil. Vždy to říkáme. Já ale mluvím o čarodějkách. Jde po nich jeden čaroděj. A oni se musí zachránit. Jsou v hrozném maléru a potřebují naši pomoc. Co? Máme jim pomáhat? Nikdy! Ani za nic. Ani za prachy, ani za jídlo, ani za... Podívejte se, vy tři moc rádi ubližujete a máte spoustu řečí a jste sovečtí, ale dnes jste udělali něco mimořádného. Vám na těch čarodějkách záleželo. Jo, no jo, to jsme jenom hráli. Jděte a prohledejte chatky. Dělej, Karkulko, musíme vyrazit na cestu. Musím najít svou holku, měla jsem ji tady schovanou. Hele, zapomeň na ní, nosí nám jenom smůlu, vem si věci měla a... Měla jsem ji tu, jdeme. Musím ji najít, nemusíš nebo nám vždycky ztratím svou ano? Moc. Jdeme, no tak, čarodějky, můžeme? Jo. Ticho. Koukujem se ještě sem. Jo, dobrý nápad. Přišla ti tak... To jsou oni. Vyletíme oknem. Ne, to nemůžeme. Uvidí nás. Tak co budeme dělat? Mám nápad. Čemu ti bude televize? Protože potřebuju novou. Já nosím všechny obrázky v hlavě. Pardon. Dávejte pozor. Neviděli jste tady někde čarodějnice? Ne. Jde za námi? Ne. Asi jsme proklouzli. Kde jsou? Šli tudy. Děkuji vám. Počkat, svlíkneme to, jo? Tak jo. Raz, dva, tři. Tak jo, jedem. Odjíždíte tak brzy. Utíkejte! Onem! Oh,
Jo. Tak ty jsi ta hrozná děsivá Wendy? Jo, a ty jsi ten previd, co mě pronásleduje. Co chceš, moje kapesný? Věc se má tak, děvenko. Zrcadlo říkalo, že jsi větší čarodějka než já. Ona? Taky jsem se divil. Jenomže zrcadlo se nikdy neplete. Žen. Ne, pane, nikdy. Prožil jsem si peklo, než jsem vás našel. Jak jste dokázali tak dlouho žít bez kouzel? No, odpustili jsme si čarování nic mezi nikdy. Nic toho není. Nevadí. Brzy vás budu mít z krku. Mimochodem, co moje vlasy? Všechny jsou na svém místě. Díky. Počkat, když se zlobíš na mě, proč trestáš je? Když se zbavím tebe, nemůžu si tu nechat příbuzenstvo, které by se mě chtělo mstít, ne? Bude to dřív, než řekneš šváb. Tak momentík, hošánku. Oh. Hošánku? Kaspre, ty se zbrátil. Blá, blá, blá. Jak? Pravda. Věštec mluvil o duchovi, ale neříkal, že si tak... Nech Wendy na pokoji! Duch? Brání čarodějku? To jsem ještě nezažil. Neublížuj mu! Ach, ano. Je mi z toho... Na nic. Kdybych nestratila svou hůlku, smetla bych ti ten smích z obličeje. Ano. To je ale smůla. Kaspre! Ne! Vážně mě to už přestává bavit. Vendí na hulka. Uvidíme, jak teď budeš nafoukaná, když nemáš svůj klacek, slečinko. Obvykle nemám ve zvyku strašit lidi, ale tohle je vážná situace. Hned je mi líp. Ze slavné síně Kukaluma na pobřeží Xanadu volám temné síly čarodějné ve jménu moci mě svěřené a tak dále nechť se otevřou brány děsu. Kdo do ní vejde, už nikdy nevrátí se zpět. Wendy! Mám tvůj... Tadá! Chytněte ho! Ty mám ho, Hace! Kaspre, honem, tady jsem. Hej! Nehledáš tohle? Oh, my God.
To nebylo špatné. Já mám ale větší sílu. Tady jsem hotov. Oh, ne! Mám tě! Mám tě! Rozsuchala si mě a já jsem chtěl vypadat dobře. Já jsem chlap? Já jsem zajíček. Já jsem odporná. Vypadneme odsud. Teď z vás udělám hnojivo. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Šťastnou cestu. Zase na moci. A odsud se stejně nikdy nedostaneš. Ven je ještě uvnitř. Kaspr taky. Vydrž, vytáhneme tě. My otevřeme bránu, vy je vytáhněte. Kaspre! Pomoc! Pomoc mi, Kaspre! Už to bude! Jedna! Dva! Tři! Wendy! Wendy, Karkulko! Wendy! Karkulko, není ti nic? No tak, prcku. Wendy, není ti nic? To nic není. Ach, Wendy. Dej mi pusu a bude to lepší. Oh.
Wendy. Mám vás ráda. My tebe taky. Nic se ti nestalo. Já věděl, že nás to nenecháte. Jo, no jo, nechtěli jsme, aby si všechnu tu švandu užil jenom sám. Dojdi pro snídani. Jo, francouzský toast namočený v sirupu. Víš, čemu se v Paříži říká francouzský toast? Toast? Ne, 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 říkají tomu pain perdu. To znamená ztracený chleba, protože ho dělají ze včerejšího chleba. Ten totiž do sebe kasaje vajíčko. Chtěli jsme vám se sestrami poděkovat. Chtěli jsme vám poděkovat, že jste nás zachránili. Děkujeme vám. Dík. Jo, to nic. Nečekejte ale, že to tak bude pořád. Jo, nehodně. Chtěl jsem ještě říct, že nám vůbec nevadí, že jsme vás poznali, babi. Holky. Díky. Prosím, pozor, poslouchejte. Zpráva nejnovější. Desmond je pryč a Wendy je nejlepší. Ona? Ona je nejlepší čarodějka? Udělala to, co nikdo ještě nezaslechl uchem. Zkamarádila se s malým duchem. A tak je Wendy jednička. Jí uděluji tuhle poctu. Jednoho dne bude královna. A tak jí vzdejte úctu. Ať je Wendy. Já věděla, že v tobě něco je. Jo, Wendy, prezidentko. Tak, děvčata, měli bychom už vyrazit. Zkusíme zase trefit poslička s novinami. Je mi líto. Tohle vám neschválím. Promiň, Wendy. Nasedat. Wendy, počkej. Už odletáte, jo? My taky. Musíme se rozloučit. Jo, už jo. Hele, chtěl jsem ti říct, že mi budeš chybět. Jo, příští týden zachrání z ohnivého víru zapomnění nějakou jinou holku a na mě zapomeneš. Teda, to jsme to všechno převrátili. Od teďka s námi budou všichni jednat jinak. No snad. Neboj se, budou. Jedeme. Ahoj, kamaráde. Jedeme start! Ne, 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 milí praktikanti, musíte tu tyčku držet tak, aby pod ní hosté mohli projít. Přece jste se nenarodili včera. Řeknu ti, že mi Desmond začíná hrozně chybět. Takový ještě. Jo. Řeknu vám, že když teď děláme všechno tu práci za Kaspra, je to docela zábava. A pomáháme. Máme za sebou Pernejde. S Bohem, Sunny Brighte. Bylo to tu moc přátelské. Pro Fox Kids vyrobila TV agentura v roce 2003.
Thank you.